Ahoj lidi, lineární lomené funkce dneska dotkneme a podíváme se na posuny jejich grafů. Jdeme na to. U lineárních lomených funkcí můžeme pokračovat tam, kde jsme skončili minulé video. Tam jsem zmiňoval, že pokud před zlomek v lineární lomené funkci dáme mínus, tak to má ten následek, že se větve té funkce symetricky otočí kolem vodorovné asymptoty, v tomto případě kolem osy x. Je to jednoduché v tom, že když za x dosadím dvojku, tak dostaneme 1 lomeno 2, ještě k tomu se znaménkem minus, takže minus 1 polovina. Naopak, pokud bych dosadil do této funkce záporné číslo, třeba minus 1, tak 1 děleno minus 1 je minus 1 a spolu s tímto minusem to dá dohromady plus 1. Takže první věc, kterou si můžeme uvědomit, je, že minus před tím lomeným výrazem nám převrátí větve té hyperboly kolem vodorovné asymptoty. Víme, že lineární lomená funkce má obecně tenhle ten předpis, ale taky celkem dobře víme, že z něho hodně špatně poznáme to, jak ten graf máme zakreslit, a mnohem více se nám líbí tvar, který vznikne vydělením čitatele jmenovatelem, tedy když dělíme polynom polynomem. Ve výsledku dostaneme tvar typu 2 plus 2 lomeno 1 plus x. Něco takového, kdy vidíme hnedka, jaké jsou asymptoty. Protože tady hnedka vidíme, že x se nesmí rovnat minus 1, protože by ve jmenovateli vznikla 0. A když se x bude blížit k nekonečnu, tak vlastně když budeme dělit dvojku obrovským číslem, tak tento zlomek vlastně zmizí, protože to se bude blížit 0. A víme, že ta druhá asymptota, tedy hodnota, ke které se ten graf bude blížit, je dvojka. Tady to číslo, které stojí před tím lomeným výrazem. A tím pádem už z velké části máme vyřešeno, protože asymptoty znám a díky tomu už mám téměř ten graf vyřešený, protože asymptoty znám a protože teďka už víme, že znaménko před tím lomeným výrazem rozhoduje o tom, jestli ten graf bude mít větve takto nebo takto, tak vím, že do toho kříže, který mi ty asymptoty vytvářejí, dám ty větve buď takto nebo takto podle toho znaménka. V grafu si můžeme ověřit to, co jsem tady zmiňoval, a to je to, že hnedka vidím asymptoty. Ta vodorovná je y rovná se 2, ta svislá x rovná se minus 1. A protože tady máme znaménko plus, tak ty větve jsou v tom základním nepřetočeném tvaru. Díky těm asymptotám je vlastně posouvání lineárních lomených funkcí asi nejjednodušší ze všech těch funkcí, se kterými se setkáme. Takže v tomhle videu už si budeme projíždět pouze takové speciality, které by vás mohly nachytat, kdybyste o nich nevěděli. První taková zrada, která mě napadá, že by vás mohla trochu znejistit, je situace, kdy tam těch minusů je trochu moc. Dáme si funkci y rovná se minus 3 minus zlomek, v čitateli bude 2 a ve jmenovateli 1 minus x. Tady je celkem jasné, že ty asymptoty jsou x rovná se 1, protože jedničku nesmím dosadit do jmenovatele. A pokud chci tu druhou asymptotu, tak tam vím, že když za x budu dosazovat hodně velká čísla, tak tenhle zlomek zruším, protože 2 děleno obrovské číslo je skoro 0. A vychází mi, že hodnoty té funkce se budou blížit k minus 3. Teďka ale otázka je, jak ty větve hyperboly budou orientované. Protože tady máme minus před tím zlomkem, ale zároveň minus tady u toho x. Bezpečný způsob, jak to poznat, bez toho aniž bych musel mít nějaký grafický program, spočívá v tom, že já si zařídím, aby u toho x bylo kladné znaménko. To zařídím tak, že vytknu to minus z toho jmenovatele, takže tady dostanu x minus 1, a vidím, že tady máme jedno minus a druhé minus, které dohromady udělá plus. Jo, takže teďka se naraz dostáváme do situace, kdy tady máme kladné x, tady je kladné znaménko před celým tím zlomkem a naraz vidím, že ta hyperbola bude mít větve orientovány tímto způsobem. Abych už tady furt nevkládal ty grafy, tak se můžeme podívat přímo do grafu, kde tady vidíme zápis, ten nezměněný, nevytknutý, úplně původní zadání naší funkce. Asymptoty jsou tak, jak jsme je určili, x rovná se 1, y rovná se minus 3.
A větve té hyperboly odpovídají té klasické situaci, kdy před zlomkem s tou proměnou je plus. Další zrada, která by mohla nastat, by se objevila v případě, kdy v tom jmenovateli nemám x jedno, ale více. Co ti myslím? Můžeme si vzít třeba funkci y rovná se 1 plus 3 lomeno minus 2x plus 1. A teďka mi jde o to, že my jsme doposavať byli zvyklí, že hodnota té asymptoty byla spojená s tím číslem, které stálo tady ve jmenovateli. Tady to byla minus 1 a tady to byla 0 třeba. Po případě tady to byla plus 1. U těchto jmenovatelů, ale to x tam bylo vždycky jedenkrát. A teďka, když řešíme tu xovou asymptotu, tak si zase musím položit otázku, jaké x tady musím dosadit, aby mi tu vyšla 0. Takže kdy je minus 2x plus 1 nulové? Převedu to 2x na druhou stranu a když vydělím celou rovnici dvěma, tak mi vyjde, že to x se rovná 1 polovina. Máme tedy rovnici asymptoty, protože za x jednu polovinu nemůžu dosadit do jmenovatele naší funkce. Druhá věc, opakuje se tu zrada z předešlé funkce, tedy já tady mám sice kladné znamenko, ale tady mám záporné, takže to, co udělám, je, že upravím trochu tu funkci, tedy vytknu minus dvojku z jmenovatele, takže tady bude minus 2 lomeno x minus 1 polovina. Tady máme trojku. No a můžu teďka udělat to, že to minus hodím před zlomek. A tady máme tři poloviny, které si můžu upravit, takže je dám do čitatele. Jo, tři poloviny lomeno x minus 1 polovina. Xovou asymptotu máme. A pokud chci tu ypsilonovou, tak zase jdu tou samou logikou, že hodnota ypsilonové asymptoty je vlastně to číslo před tím lomeným výrazem. Protože když za to x dosazuju obrovská čísla, tak jak už jsem to xkrát říkal, tak 3 poloviny děleno obrovské číslo je 0 a tenhle ten zlomek prostě zmizí. No a můžeme si to opět ověřit grafem, kdy tady máme naší původní nezměněnou funkci. Vidíme, že díky tomu, že je tady mínus, jsou větve té hyperboly obráceně, tedy takto, a asymptoty nám vycházejí tak, jak jsme napočítali. X je rovno jedné polovině, to je ta svislá asymptota, a vodorovná asymptota je y rovná se 1. Když se tady podíváme na všechna čísla, která v tom předpisu dané funkce hrají nějakou roli, tak víme, že toto číslo určuje hodnotu té vodorovné asymptoty. Ve jmenovateli to číslo, které nesmím dosadit do jmenovatele, tak to mi určuje svislou asymptotu. A poslední otázka zní, jakou úlohu má teda tohle číslo v tom čitateli na tvar té funkce. Na to se zase podíváme do grafu. Přičemž já vezmu ten poslední, se kterým jsme pracovali, ten 1 plus 3 lomeno minus 2x plus 1. A jedinou změnu, co tady udělám, je, že v tom čitateli změním číslo. Mám tady jednu funkci, kde v tom čitateli dávám 5, jinak zbytek je nezměněný, a tady v té modré dávám do čitatele 1. Vidím, že poloha asymptot je pro všechny tři funkce stejná, protože ta se odvíjí od tohoto čísla a od jmenovatele. Hodnota toho čitatele mi pouze deformuje tvar té hyperboly, protože já tady k té jedničce přičítám 5x větší čísla, než třeba tady u té modré funkce. Takže čím větší číslo v čitateli, tím jsou ty hodnoty té hyperboly dál od asymptoty. Vlastně ta vrchní větev je jakoby natažená směrem vzhůru. Popřípadě, když se bavíme o té spodní větvi, tak směrem dolů. Naopak, čím menší čísla jsou v tom čitateli, tak tím více je ta hyperbola blíže těm asymptotám. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastností funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí,
nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.